Plant bude pro NecroJesters víceméně zadarmo. Neufajte teď budu muset... Králi gamingu. Je tady Andrej Babiš, ministr financí. Má pro nás 10 mega na gaming. Jsi si jistý, že to je Andrej Babiš? Jo, měl pod paží elektronickou pokladnu, nesl si ji sebou. Prej ty prachy má tady ve Svitavách. Všichni už čekají venku. Kecáš. Na vlastní oči jsem ten kufr viděl. Tady je? Za Quakea. Za StarCraft. Za Hearthstone. Fabriko, Fabriko, vítejte na ROG Finals 10! Krásný den, dámy a pánové, já jsem Ondřej Smoke Báča a rád bych vám tímto opravdu z hloubi svého srdce poděkoval a představil vám dnes tento slavnostní den, nejen pro mě, nejen pro celý organizační tým Hitpointu, ale doufejme, že i pro český elektronický sport, protože před 5 lety jsme začali Hitpoint.cz portál, dělali jsme finals v Brně 5x, před 2 lety jsme přišli tady sem do Svitavské fabriky a dnes je to ROG Finals 10. Takže dámy a pánové, tímto oficiálně zahajuji ROG Finals 10 tady ve fabrice Svitavách. Jste tady se mnou! Děkuju, děkuju. Na tady tenhle moment jsem se strašně těšil, kdybyste mi někdy řekli, že se tohle povede, že opravdu finals bude 10, tak já bych tomu nevěřil, no. Ale teď teda po tady tomhle našem husarským divadelním kousku už k věcem normálním. ROG Finals 10 je vyvrcholení národních lig v počítačových hrách. Tentokrát jde o týmové hry League of Legends a Counter-Strike Global Offensive. Kdo tady má rád Counter-Strike? Dobrý. A kdo tady má rád League of Legends? Super. Já si myslím, že právě většina z vás určitě buď LoLko nebo Counter-Strike hraje a že jsou to dvě hry, které se super doplňují. Jsou to teď nejhranější tituly, které jsou, co se týká elektronického sportu. A já mám tu čest, že dneska tady uvidíte právě na tady prknech fabriky nejlepší československé hráče. Harmonogram je jednoduchý, hrajou se tady 4 semifinálová utkání. Nás čeká první a to bude ROG Masters semifinále, kde se utkají hráči Extatus,
kteří v sobě mají několik zástupců, kteří vyhráli v zimě. Byl jste tady někdo v zimě? Super, a kdo je tady poprvý dneska? A podle mě pár z vás kecá, ale to je jedno. Takže ROG Masters Counter-Strike Global Offensive. O co vlastně jde? Máme tady čtyři týmy, jak jsem mi říkal, první semifinále se odehraje teď, potom se bude hrát League of Legends, potom se bude hrát druhé semifinále Counter-Strike a zítra nás samozřejmě čekají bitvy o třetí místo a potom samozřejmě finále. O co se hraje? Hraje se samozřejmě o krásné prize money 50 000 poprvé v Counter-Strike a o krásnou zlatou medaili, takže já poprosím naši sličnou hostesku, aby nám ukázala medaili. Vy už jdete všechny, no tak to nevadí. Potlesk pro naše hostesky. No a hlavně pro tyhle super ceny. Pohár tradiční, samozřejmě hardwareová cena od našeho generálního partnera Asus Republic of Gamers. Je to myš Gladius, no a samozřejmě tedy zlatá medaile. Takže tady tohle jsou ceny, které budeme rozdávat v Counter-Strike Global Offensive. A já si myslím, že je to docela slušný, ne? Super, takže intro máme za sebou, dámy a pánové, já bych vám ještě jednou chtěl poděkovat, že jste tady dnes s námi, je to pro mě opravdu hodně emotivní moment, je to finals číslo 10, je vás tady opět skvělý svitavský kotel, takže pojďme si to užít a já už doufám, že za malou chvíli můžu předat slovo na analytický desk. Takže ještě jednou, Fabriko, začíná ROG Finals 10, jste tady se mnou! Moc vám děkuji a předávám slovo na AnalyzDesk. Pánové, Svitavská fabrika, doufám, že jste dost připraveni. My se tady hrozně moc těšíme, čeká nás dlouhý den plný Counter-Strike, LoLka a tak na ROG Finals. Já jsem Roman Verimej Dufek, se mnou je tady Matěj Forgikmit a Jana Janče Kozáková. Provedeme vám s prvním semifinále, kterým bude Extatus proti RNS. No, byla to dlouhá liga, trojtýžňová v podstatě, nebo až čtvrtýžňová, kde tam je teraz ten jeden poslední týždeň. Hoci aj ten sa hral kvůli jednomu týmu Gunrunners. V podstate už nám bola nejak urobená tabuľka, všetky zápasy boli dohrané, niektoré bohužiaľ museli byť skontumované. Napríklad to boli zápasy aj Zero Damage, ktorý pri 9 prehrách povedal, že jednoducho odstupujú z ligy, že nemá už zmysel, aby ďalej hrali a zdržiavali. A na konci ligy nastal aj problém s Infected, z ktorých odišiel Dandy a Raylo. A Infected tiež neboli schopní dohrať, myslím, 3 zápasy, 3 alebo 4 zápasy konkrétne tam boli skontumované. Gunrunners sa dostali na lanku z druhého miesta, boli tam obrovské problémy s pravidlami, hráči medzi sebou bolo. Gunrunners majú jednoducho už takú typickú vlastnosť, že chodia na lanku vždycky v úplne inej zostave, aké hrajú ligu. To sa stalo v podstate aj teraz, mal tam byť s nimi Queston a myslím, že na poslednú chvíľu bol ohlasený Hedor. A nakoniec, 3 dni pred turnajom, sa mi z úplne inej ruky dostala informácia, že Gunrunners na lanku jednoducho neprídu. Kvôli tomu sme museli posunúť celého pavúka, čiže Gunrunners sme vlastne z ligy úplne vyradili a Inside Game sa dostali na druhé miesto, ďakujem tomu. No, dnešní den nás, kromne, jak sa to svoje RNS čeká, ešte semifinále Inside Games proti SUBE, no a na ten první zápas, ktorý nás čeká práve teď, už máme vyškrtaný mapy. Ano, škrtali se mapy, vlastně Extatus měl tu výhodu, že si mohl vybrat, kdo začne škrtat jako první, takže Extatus škrtli jako první Train, potom následoval škrt Erinest, což byl Nuke, následoval Overpass a Mirage a první pick vlastně Extatus byl Cache, takže první mapa se bude hrát Cache, druhá mapa, což je pick Erinest, je Cobblestone a rozhodující mapa po případě bude Dust 2. No a na Cache jak jsme říkali, teda je to v oba Extatusu. Jediné, co o něm víme, je, že kdysi dávno prohráli 16 proti týmu Efrak. Jak si myslíš, že si budou stát? To kdysi dávno bylo tak 2-3 měsíce dozadu, ještě když hráli game show. Zahraničná liga, kde byly naozaj obrovské jména, hráli tam například i NC z Finska, druhý v podstatě nejlepší tým. A vtedy vlastně ještě byl v nové zostave. Oko, myslím, že den nebo 2 dny před tým zápasem joinal Extatus. Takže takýto výsledok sa dá v podstate čakať, preto len Efrag je
profesionálny tým, respektíve bol, lebo už odišli do inej organizácie. Každopádne hrali s hráčmi na úplne inej úrovni. Občas dokázali hrať dobrý výsledok, ale malokedy, hlavne jednoducho mali smolu, že presne počas tej ligy menili zostavu. Čiže neboli tam nejak zohraní, menili počas toho ešte aj pozície alebo role hráčov. Mali to komplikované. A teraz jednoducho je to úplne iný tým, dá sa povedať. No a jako RNS se nám tady dovolili vybrat si Cobblestone. My víme o nich, že kdysi dávno ještě, ta historie Cobblestone na české scéně je docela zajímavá. Víme o nich, že kdysi dávno ještě Bordel hrál Cobblestone tady jako jeden z prvních hráčů. Co si myslíš, jak zvládnou RNS Cobblestone? No, tak vzhledem tomu, že vlastně to byl, vlastně RNS byl první takový ten tým, co u nás začal zkoušet, začal hrát Cobblestone, tak si myslím, že to bude hodně zajímavý zápas. A myslím, mám taky pocit, že vlastně RNS mají hodně připravený tatik právě na Cobblestone, proto si ho asi tudíž taky vybrali, že jo. Takže se můžeme těšit na nějaký zajímavý taktiky a uvidíme, jak to dopadne. Jo, je to teda, považujeme Exatus za favorita, aby jsme byli jasní v tomhletom. Myslíš si, že teda můžou potrápit, že to může být ten zlomový moment, že to může být ta volba, kvůli které by mohli třeba získat tu jednu mapu navíc? Určitě jsou Exatus favoriti v tomhle duelu, ale mám takový pocit, že na tom Cobblestone budeme možná překvapení. Uvidíme. Jasně, jasně. No a jako třetí mapa, tady máme Dust. Může se stát úplně cokoliv. Je to ta mapa, která zbývá docela často jako třetí do těch BO3 sérií. Právě proto, že stačí mít docela dobrý den, no a na Dustu se dá udělat dobrý překvapení. No, Dust je presne celkom random mapa, ale ja sa obávam toho, že na Dusta nedostaneme. Mm-hmm. Predsa videli sme zápasy RNS, ktorí mali pomerne dobré zápasy v lige. Aj z Exatus, no z Exatus to až tak dobre nebolo, 16-5 a 16-9, ak sa nemýlim. A jednoducho sú to hráči, ktorí v podstate jeden deň vedia zahrať dobre, druhý deň akoby na nič. Toto napríklad teraz si spomínam na vyjadrenie Bleda, ktorý Edin sa vlastne dostali na lanku ďaká barážovému zápasu. Oni sú tu namiesto Gunrunners, ako sme hovorili. Uh-huh. A presne oni mali takú situáciu, že hrali proti SUB štvrtfinále, ktoré mali hrať. Tam totálne prepadli, 16-7, 16-5, jednoducho dá sa povedať, že nič nezahrali. A Blade vlastne aj potom písal na Facebook o dlhé vyjadrenie, niekoľko riadkové, kde hovoril, že jednoducho strašne sklamovali sa, ako zahrali. Veľmi sa chcel pozrieť na ROG. Potom som Bladeovi ďalší deň napísal, že máte možnosť na ROG ísť cez Majestic Lions, budete hrať spolu zápas, dohodnite sa kedy. Jednoducho chytili sa šance, ukázalo, že na to majú, že tu chcú byť a sú tu. No a nám už teďka nezbývá nic iného, než predstaviť si tie dva týmy, hráče po hráči. Jestli nám teda režie nabídne grafiku, snad za malou chvíli tam přijde. Tak tým RNS jako první? No, RNS tam... To sú, myslím, že môžem konečne povedať, po dlhej dobe máme naozaj 4 týmy na turnaji, ktoré sú vo full zostave. Konečne, myslím, že to bolo tak 2-3 roky, možno aj dlhšie. Ako primárne to bolo spôsobené už Gunrunners, ako sme hovorili. Ale fakt, prvý turnaj, dá sa povedať, kde sú naozaj všetky týmy. Sice každý tým, alebo každý tým, dva týmy si prešli nejakou obmenou počas turnaja, nie som si istý, či Inside Games mali zmenu ešte pred turnajom. Každopádne, Tom Siegen namiesto Neciho, ktorého môžete poznať ešte tiež s Bordelom, dlho tvorili dvojicu. Blade, hráč strašne dlhoverný RNS, už minulé roky tiež na mečer napríklad sa objavil v drese RNS. Hazard, Twist, Tomsik, vlastne trojica nových hráčov, nových, ale zdá sa, že skúsených, s obrovským potenciálom. A Bordel, detko. Detko so skúsenosťami. No jo. Známe ho, máme ho tady před námi. No a ako druhý tým nám tady nastoupí náš favorit Exatus. Takže vlastně Extatus, tam máme Devil, Frozen, Oko, Zetko a Ketubor. Dostala jsem informaci, že teďka nově vlastně zpátky in-game leader Devil, je to tudíž vlastně Javípko, takže máme vlastně na pozici AVP a in-game leader jednoho hráče, což já si osobně myslím, že je dobrá věc, protože AVP hráč by měl být vlastně schopný měnit pozičky často a jelikož je i in-game leader, tak si to může přizpůsobit tak, jak on vlastně chce, tak, jak hra vyhovuje a potřebuje. A ještě jenom taková informace vlastně o týmu Extatus, že dva hráči z týmu Extatus vlastně jsou procentuálně nejlepší hráči na co se týče střílení headshotů. Mám pocit, že Frozen je první a Zetko je druhý. Mhm. Takže to je jenom taková zajímavost.
No, nám vychází docela podobná statistika na druhou stranu týmu RNS, ještě můžeme ako, seznámit diváky. Musíme povedať, že RNS trošku aj, trošku so smolou, majú predsa odohraných, majú odohrané o 4 mapy viac ako Extatus, kvôli tomu, že museli hrať ešte ďalšie zápasy, ale sú to najviac umierajúci hráči. 4 hráči z celej ligy sú najviac umierajúci od nich. Ze 4. Z 5. No ale 4 hráči zmierení, poslední 4 hráči na konci. 4 najhorší hráči celkovo sú proste odmierajúci. Jasne, 4 nejvíc umírající hráči z celé ligy. No a nakonec, co nám zbývá posledního, než si natypovat výsledek 2-1, 2-0, 0-2, 1-2, co si myslíte? 2-0 Extatus. Já se přikláním taky 2-0 Extatus. Já říkám 2-1 Extatus. No a předáváme slovo zpátky na stage na představení obou týmů. Takže já vám děkuji samozřejmě našemu analytickému koutku a my už máme teď před sebou krásný moment, kdy si můžeme představit oba dva týmy. Takže já doufám, že Svitavský kotel nesklame a Fabriko, teď mě pomožte přivítat hráče, kteří v zimě už okusili šampionát, ale teď tady budou hájit barvy Extatus! Tým, který dominoval v ROG Masters, má v sobě zkušené hráče, mladého střelce, Frozena. Takže ještě jednou semifinalista ROG Finals Counter-Strike Global Offensive Extatus! No a samozřejmě jejich soupeř se tady bude chtít poprvé ve Svitavách poprat o co nejlepší výsledek. A nejenom, že samotní hráči, ale i samotná organizace má taky takové malé výročí. A to je 10. Takže podpořte hráče, kteří zde budou poprvé a doufejme, že předvedou co nejlepší boj. A je to tým RNS! Kapitán Blade a samozřejmě další ostřílení borci. Takže díky. Kluci, můžete jít ke strojům a já tady samozřejmě mám předzápasový rozhovor, aby jsme si trošku užili tady téhle atmosféry. Zeptám se první Devila, Patriku, ty už tady byl, jak ses těšil do Svitav a co očekáváš od duelu tady právě s RNS? Tak do Svitav jsem se těšil jako vždycky, perfektní atmosféra a nevím. Co si myslíš o soupeři, RNS? Vy jste je porazili, že jo, dvakrát, takže neboj se, jakoby jste favoriti. To si zase nemyslím, ale jakože lanka je lanka a online je online, no. Takže uvidíme. Super. Blade, ty se hodně těšil, byl jsi hodně zklamaný. Řekni nám trošku ten tvůj příběh, protože to se jen tak nestává. Vy jste vlastně prohráli v tom playoff a tam jsme četli na Facebooku hodně smutné komenty. Co vlastně ti proběhlo hlavou, když zjistil, že Gunrunners tady nemohou přijet a že jste opět ve hře? Tak vždycky mě to uteklo o krok, tady ta lanka a co jsme teď předvedli proti sobě, to byl trapas. A chtěli jsme to odčinit, což se povedlo a teď jsme tady, nejsme favoriti, favoriti jsou oni, ale lanka je lanka a tady se může stát všechno, takže já doufám, že nám fanoušci pomůžou, protože to budeme strašně potřebovat. Super, takže já děkuju, takže ještě posledních pár slov taky fanouškům. Doufám, že nám podpoříte a doufám, že to vyhrajeme. Super, Blade. Co jsi ptal? Jo, ještě posledních pár slov, můžeš pozdravit někoho, jsme v televizi, zdravíme Twitch chat, doufám, že nezlobíte, žádné vulgarity. Čau mami, čau tati. A čau, užijte si to a fanděte, jak nejlíp umíte. Super, to byl Devil a Blade a Extatus versus RNS tady ve fabrice. Díky, že jste s námi, díky, že koukáte a pojďme to rozjet. Elektronický sport ve Svitavách žije. Předávám slovo na komentátorské stanoviště po krátké pauze. Hej, ale to mi neřek.
Príjemný, pekný finálový deň vám želáme tu na Zosvita vo fabrike. Takže zápasy nám pomaličky môžu začať. Dúfam, že ste sa pohodlne usadili doma, jak aj tu na, priamo na mieste diania. Vítam vás takto, moje meno je Devi, vedľa mňa sedí. Ja už som čekal, že si sa prejmenoval a nevím o tom. No, tak možno raz. Devi a D-Team, my vás vítame, ať už tady diváky ve Svitavách, anebo doma u vašich obrazovek. My doufáme, protože jestli si pamatuješ, tak minulé Finals bylo opravdu zběsilé, co se CSka týče. Viděli jsme různé comebacky a různé šílenosti a teď všichni pevně věříme, že uvidíme něco podobného. Určitě ano, v tomto případě teda naozaj, čo se týká kvality, máme to nejlepší, čo aktuálně československá cena může ponúknuť, takže už iba nám ostává sa nechať prekvapiť, kdo to celé vyhra. No a samozřejmě doufáme, že jak jste se naučili minule vy diváci v sále, že budete pořádně fandit vašim oblíbencům, protože hned na začátek nás čeká zápas Erines versus Extatus. A já mám na tebe otázku, Devi, jednu takovou, kterou asi nebudeš nejspíš čekat. Kdyby si měl říct jedno slovo, Erines nebo Extatus, kdo myslí, že vyhraje? Tak v tomto momente je taky nějaký můj tajný tip, nečeká, nebude Extatus. OK, tak v tom případě se tentokrát shodneme, což se nestává moc často, ale kdybych měl říct, kdo si myslím, že vyhraje, tak řeknu, že to je Extatus též. V tomto momente asi naozaj bez problémov by som mohol povedať po výkonoch, ktoré majú za sebou, aj keď čo som počul posledný bootcamp, ktorý mali, nebol úplne ideálny vďaka tomu, že sa im nepodarilo trénovať vyslovene practice. Bolo to iba nejaké behanie po mape, nejaké si dávanie taktík a granáty a tak ďalej, pretože mali problémy nejakú zipečku, alebo niečo také. To mi aspoň vypravoval robot pred asi nie ani hodinkou, čo sme sa rozprávali, že ako sa pripravili, aby som aj mal nejaký inside pohľad do hry. No a v tomto prípade Erines pre mňa je taká veľká neznáma. To ti nebudem klamať. Možno ty budeš vedieť niečo viac. No já toho moc vědět nebudu až na to, že Blade má teďka problémy s PayPalem například, to je jedna z věcí, kterou vím, ale to se úplně netýká CSka. Ale co si psychicky trošku já vím, zlobit. Že už několikrát se nám stalo, že jsme komentovali někoho, koho jsme moc neznali a najednou ten člověk překvapil, ať už tady na domácí scéně, anebo v zahraničí. Není to zas tak neobvyklé. A navíc i třeba pro soupeře, tak to může být překvapivé, že třeba nebudou vědět, co mají čekat. A nebo třeba Erines opravdu hodně trénovali na tenhle turnaj. Samozřejmě, to je určitě možné. To jsou také ty momenty, kdy naozaj ten takzvaný underdog dokáže vyhrát daný zápas a dokonce někdy i celý turnaj. Viděli jsme to jak v Československu, tak i vo světovém nějakom meritku poměrně velmi často. A je to právě přesně ten taký nějaký psychologický efekt, kdy dokáže takýto tým, který to nečekáte, překvapit. Navíc ještě, když si třeba řekneš, tenhle zápas bude jednoduchý, máme to v kapse a pak prohraješ jedno kolo, druhé kolo, třetí kolo, pak prohraješ další baj, možná force baj prohraješ a jenom si říkáš, ok, začneme hrát, ale už se nejde tak lehce vrátit do hry. Tak, je to presne ono. Bohužiaľ v tomto momente tie lepšie týmy veľakrát robia takú tú klasickú chybu a to je to, že podcenia supera a to väčšinou dokáže dostať toho nejakého underdoga na koňa. Takže uvidíme, či to bude aj tento prípad, uvidíme, či v tomto prípade Extatus pohoria alebo naopak urobia to, čo všetci predpokladajú a jednoznačne tento zápas vyhrajú. Videli sme analytics, ktorý viac menej sa zhodol, že to Extatus vyhrá a dokonca až dvaja z troch povedali 2-0, čo príde mi trošku extrémne, ale kto vie, uvidíme. No každopádně, tak jako tak, my doufáme všichni v jednu věc a to je, že uvidíme kvalitní zápas. Jednoznačně ano a myslím, že Extatus a Erines také to něco nám splní naozaj můžu. Do 100% ano. A jinak Devi, je to zase je to zase od zimy, co jsme tady, jak jsi se sem těšil? A tak klasicky naozaj, Svitaví jsou v tomto případě jeden z bezpodmienečne a bez debat z najlepšie organizovaných turnajov. Všetky tie podmienky, ktoré tu sú, kúknite sa na to. Naozaj, celý ten stage, Smoke v tomto prípade robí excelentnú úlohu, neskutočným spôsobom sa chce podobať na zahraničné akcie a darí sa mu to. Fantasticky sa mu to darí. Myslím, že pár z vás aj bude vedieť, že som sa pred pár dňami vrátil z Jonkopingu, z Dreamhacku a nemôžem absolútne jednu vec vytknúť. Možno trošku chalani neboli úplne ideálne spokojní s miestom, pretože tam aj sú trošku natlačení. Videl som, že robot bol na konci tak trošku už naozaj dosť blízko takého piliera, ale čo sa týka nejakej kvality stage, čo sa týka kvality ako takej, je to fantastické. Pozrite sa, ako tam krásne svieti to Extatus logo. Do budúcna úplne taká čerešnička na torte by si viem predstaviť, tam budú pod hráčmi vyslovene ešte aj nejaké priame kamery na ich nejaký ten face a v tom momente to bude úplne že dokonale. Jako v tomhle ohledu já s tebou musím naprosto souhlasit. A nejde jenom o stage, anebo o to, jak to vypadá, ale třeba jde i o ten DAF, protože díky tomu, že spousta lidí sem jezdí často a je tady už po několikáte, tak se nebojí odvázat a nebojí se fandit tomu svému oblíbenému týmu. A to je na tom taky ta nádhera. A to je na tom také to super. V tomto případě naozaj se dá povedat, že aspoň, ak sa nepletím, LOLko tu má vynikající base, naozaj Svitaví, tu nás sú každý týždeň nejaké akcie, každý týždeň nejaké mače sa tu vysielajú. Celý ten priestor je fantastický, naozaj také kvázi kino, divadlo, štýl. To znamená, že si sem ľudia naozaj môžu dojsť pohodlí pozrieť ich obľúbený zápas, ich obľúbený nejaký mač alebo aj hráčov. Takže v tomto prípade Svitaví sú naozaj, myslím, že v Československu bez debaty jednička.
No a uvidíme, jestli uvidíme i zápasy bez debaty československý jednička. Protože přece jenom, když se Analyst Desk shodl na tom, že zápasy budou 2-0, 2-0 a teďka navíc ještě my jsme oba dva řekli, že vyhrají Extatus, tak aby to nebyla taková ta klasická 16-3, 16-4 a taková ta nudička, která není úplně dobrá a jestli třeba nebude nějaká pořádná hra. Nějaký comeback, něco dobrého. Takové to, víš, jako z rána, když vstaneš a říkáš si, dnešní den bude opravdu fajn a pak přijde něco, co ti ten den udělá úplně nádherným a ty víš, já to věděl. Tak něco v tomhle smyslu. Jednoznačně určitě se to minimálně pokusí aj Rines, protože ako jsme se bavili, jednoznačně do toho zápasu jako taký underdog, takže oni no, v tomto momente možno len prekvapiť a právě se na nich aj pozeráme, takže uvidíme, čím kryudíme. Jsou naozaj strašně zvedali, čím kryudíme. Tak takhle se to nedá úplně odhadnout, ale tak jako tak. Rines. A je tam spoustu známých men. Ano, jednoznačně to jsou jména, které mají už svoju historii. Je to naozaj tým, který má odsklových hráčov, takže v žiadnom prípade ich určitě nechcem podceňovať a držím jednoznačně palce v tomto prípade obidvom týmom, protože Asus a Rock Finals 10, počuješ to číslo? 10. To je neskutočné. Dokážeš si představit třeba, že když teďka se přesuneme do nějaké budoucnosti, že najednou prostě bude ROG Finals 20 třeba, a pak ROG Finals 30. A potom už budeš mít děti. A tvoje děti budou chodit na ROG Finals 40. A ty budou chodit. Budou tam chodit komentovat. Já se budu chodit koukat oholej už v té době. I to je možné. I to je samozřejmě možné. Kdo ví? No jednoznačně, budeš moc predávat svým. Mám taky pocit, že se dostáváme do ultimátnej budoucnosti nějaké, ale ak to dobře vidím, tak Forge aktuálně je v tomto momente za týmom Rines a něco riešia. Takže náš analytik, náš hlavný analytik v tomto případě, asi aj si uvedomil, že hovoríme právě o něm, bylo ještě něco z Rines riešiť a čakáme asi už len na to, kedy hráči budou ready a budeme se moc pustit do tohto zápasu a budeme zase moc releasnout náš komentár. No a čo ty, ako sa tešíš? Ty si sa ma takto krásne spýtal a ja skoro teba nie. Ja som zvyklý od tebe, to není vôbec absolútne nic nového. A ja som sa tešil, tak táhle akcia je proste tou atmosférou, ktorá tady je. Hlavne som videl, že třeba oproti minulé, tak lidi mají spoustu takových tých plácaček. Počujeme, na to som mal také nervy. Naproč? Počujeme, na to som mal také nervy. Pretože som mal nejakých úplných mentálov na Dreamhacku vedľa seba, ktorý mi to pri uchu s tým trieskal a normálne som myslel, že mu to zoberem a otrieskam mu to o hlavu. Akože naozaj, to si nerobím srandu. Robil to celé finále v Jasmane, čo bolo Immortals proti NIP a naozaj bol strašne blízko a mám pocit, ako by mi to robil na schvál, lebo rovno pri uchu mi s tým trieskal. Takže normálne, nemám na to dobré spomínky, nebudem ti klamať. Ja som chcel říct, že mám práve radosť, že som oproti minulým finals videl, že spousta lidí to má a hlavne ono to fakt dělá veľký bordel. Áno, ono to dělá veľký bordel. Hlavne, keď ti s tým niekto plieska pri uchu. To je ako bez debaty. V tomto momente naozaj viem si predstaviť z tohto krásneho komentátorského stola, že to je fajn, ale pri uchu to nie je ideál. Ja myslím, že fanoušci tak ukáží, aký zvuk. Třeba si spodej, budeš mít takové tie flashbacky ako zpátky na Dreamhack, jak to bolo nepříjemné. Uvidíme. Každopádne Extatus versus Rines a Knife Round nám začal. A Extatus vyhráva Knife Round. Takže, jak nám začal, tak nám je skončil. Jak nám začal, tak i skončil. To znamená, že Extatus tedy budou ti, kteří budou volit jakou stranu. Ještě nám zbývá vás přivítat na mapě Cash v prvním semifinálovém zápase BO3 série Extatus versus Rines. Ako analýza teda aj hovorila v tomto prípade, teda budeme mať Cash, následne Cobblestone 0 a Decider bude Dust 2, pokiaľ by sa teda nerozhodlo. Vidíme, že tu na ešte meníme trošku volume, lebo nám to tu na nejak hapruje, čo sa týka zvuku, ale v tomto momente už naozaj strany sú rozložené, kocky sú hodené a my sa budeme môcť každou chvíľu pustiť do zápasu. Ja vám přemýšlím, jako nějakou takovou otázku bych ti dal. Já jsem dneska vyplýtval svoji otázku strašně brzy. No a ty si to normálně hodil do placu, len jsme si sadli. Já prostě věřím, že jednou přijde moment za několik let, kdy já řeknu, kdy já se tě na to zeptám a ty budeš zaskočený tou otázkou. Jednou. Obávám se, že v tomto vesmíre a v tomto nějakom... Naozaj, to asi nepríde. To se asi obávám, že nepríde. Tak ještě tady uvidíme malé úpravy a hned po úpravách tak se pustíme do zápasu. Extatus tedy vyhrál Knife Round, což pravděpodobně znamená, že Extatus bude začínat na straně counterteroristů na této mapě. Cash. Ať nebudu mít nějaké fíšku sácké taktiky za teroristou, uvidíme. Už jsem to akorát viděl, že nějaké ši většinou se stalo, že top team zvolil stranu T. Uvidíme, ale podle všetkoho to vyzerá tak, že týmy se nám pomaličky asi aj připravia a od Devila, vidíme dokonce je napísané Stay a Ready. Takže obidva týmy sú ready, obidva týmy sú pripravené na zápas. Podľa očakávania Extatus teda, ako si hovoril, vyostáva za CT stranu. A ešte Blade nakoniec.
má nejaké problémy s obrazom. A ešte dokonca niekomu aj padlo CS-ko, takže ešte asi takú nejakú tú maličku sekundičku budeme musieť vydržať. No, to je naprosto v pořádku, pretože my sme mistři improvizace, takže David, co si dnes ráno snídal? Nič. Výborný. Jedno to krásne, veľké to nič. To sme mieli stejnú snídaní. Alebo teda viac menej, no, takú energiu v plechovke. To sú moje raňajky dneska. Ale mne to tak väčšinou býva, nie raňajky. Mne sa strašne líbí, že od minulého failu, kdy som otevíral plechovku Monster tady na streamu, kdy to zařvalo to přesně tenhle zvuk do mikrofonu, tak už tady máme ty plechovky rovnou otevřené. To je zajímavé. Že už jsme je otevřeli radši předem, abych náhodou to neudělal znova. Pripravuješ organizační tým naozaj každým rokom. Od tých 20 rokov tvoje deti normálne dojdú do geniálneho prostredia vďaka tebe. No výborne. No. Výborne. Ja sice pořád neviem, jestli moje deti niekdy budú komentovať Counter. A třeba už to bude v tej dobe iný Counter-Strike. Asi třeba to už bude, možná ani nebude Counter-Strike. Třeba to bude Counter-Strike na virtuální realitě no, v té době. No pravděpodobně to už bude něco na ten štuk, kde budeš muset aj běhat. To znamená, že budeme mít konečně velmi zdravé děti. Žádná pizza a sedění za počítačem. Tomu nevěřím. Tomu nikdo nevěří. Asi ne, no. Každopádně, dámy a pánové, 5 vteřin do začátku prvního zápasu. V prvním semifinále BO3 Extatus versus Serines. Odpočet se nám pustila, to značí len jedno. Ešte ten hlavný odpočet a začiatok je tu. Máme live, iPod hlasí live. Exatus začína za CT stranu, Erina za T stranu. Prvá mapa Best of 3, prvého semifinále finále. Rock Finals 2016. Poradovým číslom číslo 10. Neskutočný poradový. Číslem X. A tady vidíme i fanoušky. Svitavy jsou skoro nafukovací a dokonce i slyšíme fanoušky. Prozatím tak to vypadá, že Erines se rozhodli zvolit vyčkávací taktiku. 3 hráči na Ačkovém mainu. Před Bčkovým mainem ale je bomba a tady Blade už vidí ten push, ale nakonec tak z toho nebyl žádný kill na žádné straně a hráči Extatusu se opět stáhli. A veľmi podobná taktika, ako sme videli práve aj na finále Dreamhacku, presne vyrašovanie mainu. Ale v tomto prípade Frozen veľmi pekne USPčkom, púšťa hneď na Hazarda, vy si poradil naspäť na Frozena, takže Bčkovi teoreticky mohol dobité, pretože Twist ide pekne na Zetka. Iba viac menej kill za kill, je to situácia 3 vs 3, ale bomba bude každou sekundou položená. Robot bude musieť dobývať. Vyzerá to tak, že Devil a Oko sa k nemu za chvíľku pridajú, bomba je položená, takže už nám čas tíka a Extatus bude mať teraz trošku problémy, pretože Twist pozrite sa, double kill, takto v behom chvíľky. Devil ešte z USPčka môže robiť problémy, aj robí, double kill aj z jeho strany a situácia okamžite v klačkole, Devil versus Bordel, bomba položená ale ideálne. Ale tohle bude mít opravdu hodne ťažké, pretože on nemá defuse kit a tohle moc dobře Bordel ví, takže bude hrát jenom o čas a navíc bomba už tíká už teď celkem rychle a tohle nejspíš asi Devilovi nebude stačiť, sice tečkuje hezky. Bordel ho tam jenom probíhá, nakonec Bordel ukončí tohle kolo a Erines vyhrávají první pistolkové kolo na straně teroristů. Don't be a loser, be a defuser, takže v tomto prípade naozaj je to práve ten moment, ktorý asi Devilovi jednoznačne spečatil osud. Bez defuzok nemal šancu už čeliť proti poslednému hráčovi z týmu Erines. Ty si teda týmto spôsobom pripisujú prvé kolo. Aj keď napriek tomu Devil mal veľmi pekný nábeh na ten plant, ale nestačilo to. Na strane Extatus teďka prišiel očakávaný force buy. Sú tam Deagly, sú tam 5-7, je tam granáta Kevlary. Takže uvidíme, jestli sa im podaří třeba hned tohle kolo otočiť. Mezi tím, tak to vypadá, že Erines očekávají nějaký push ze strany Extatusu, protože na každém prakticky ulici je nějaký hráč připraven, kdyby náhodou se někdo rozhodl z Extatusu tu pošnout, ale zatím tak to vypadá, že je to taková hra na kočku a kočku. Oba dva jenom čekají, až se potkají a ze mě ukají na sebe. Hra na kočku a kočku. V tomto prípade mám pocit, že to bude hra na pitbull teliera, pretože za chvíľku uvidíme nepríjemný súboj a kusanice, ale bude na tom o trošku práve Erines lepšie, pretože tam vidíme Gadel, Galaga, nejaké tie SMGčka, ale už to cíti Frozen. Frozen tady bol hodne vytažený a taky na to doplatil a už okamžite začíná rotace Extatusu. Můžete vidět, že ještě jeden hráč Erines zůstává zatím na náčkovém sajtu, ale už teď a půjde hráčům dozad. Tam spatřil dva hráče, jak jdou přes mid, ale tohle bude mít Extatus hodně těžké. Navíc Twist zabíjí Zetka, ale ještě tady přichází Robutek. Robutek získal kill, nakonec ještě Oko přidal jeden, ale Davis. Teda Davis. Já jak jsem zvyklý, víš, Blade. Já používám to slovo díky tobě tak často, že už mám pocit, že i Davis tam hraje. Tom Seek a Devil proti sobě, jedna versus jedna situace, ale Tom Seek ukončuje tohle kolo pro tým Erines. Ale velmi, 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 velmi těsné. Na to, jak to vypadalo, tak to bylo nakonec velmi těsné. A nemůžeme se dočkat, až přijde nějaký full buy na straně Extatusu. V tomto prípade Extatus dokázal aj pištolkami, no ale bolo to stále force buy, takže nejaké tie vesy tam boli, nejaké tie silné pištolky, 5-7 nablízko, dokáže proti Kalachu urobiť obrovský, jak by som to povedal, bordel. Môže urobiť bordelový bordel. No a v tomto prípade vďaka tomu, že hráči poumírali, tak Hazard aj Bordel majú iba pištolky. Ostatní hráči boli schopní dokúpiť a tí, čo prežili, teda ten, čo prežil, má Kalašníkov na opačnej strane, ale čisté ako
možno nejaká tá 250. Je tam Deagle, oko si tam rozhodla Deagle. Je to zbraň, ktorá dokáže prekvapiť na hociakú vzdialenosť, na hociakej strane mapy, u hocikoho, s hocikým, s hocičím. Minúta 20 dokonca, v tomto prípade sa zdá, že twist nepríjemne znova. Urobí peknú otváračku predečkovým plentom. Talks about my... Ne, ešte ne? Dobre, ešte, s tým počkáme ešte, chvíli. Ešte počkáme, ešte. Ale pozor, protože přesně jak si mluvil, Oko má Deagle a Oko získal první kill a uvidíme, jestli se mu podaří získat víc. Hazard pro sebe našel teďka Galila, ale tam mezi tím Blade získal dva killy a hlavně to znamená Ačkový site otevřen pro tým Erines, takže přijde ten bomby. Robutech tady taky nic neudělá a zůstává poslední Frozen. Frozen hodně diskutovaný hráč, hlavně kvůli jeho věku. Se dokázal dostat tak, tak daleko na té československé scéně a Frozen tady zůstává poslední, ale 3-0 pro tým Erines a teď to přijde. Teraz přijde to právě Orechové po nějakou týmu Exitus a uvidíme, jak se bude s tímto vědět potrápit právě Erines. Takže se necháme překvapit a taktiku, kterou Exitus zvolí s braněmi, bude pravděpodobně asi nějaký default. Uvidíme, či budou schopni jít nějak rychlejšie něco spravit, ale osobně si myslím, že půjdu pomalý a jisto. Na keši se oplatí naozaj dávat pozor na vysúvanie z bečka. Prozatím oba dva týmy hrají hodně pomalu, ale jistě, hodně opatrně. Vidíme tu pěkný popus, vidíme, že je to natrénované. Vyšel krásně. A na to, Exitus v tomto momente naozaj velmi, velmi jednoznačně ukazuje, že má natrénované. Takže teraz Erines možno príde do menších problémov. Nejaké tie turbulencie možno prídu v tomto momente, lebo tam vidíme teda 5x M4. Nejaká tá tlmičová, jedna tá klasická M4A4, tu má práve oko. No a ostatní hráči na opačnej strane už bordel závepkom. Zatiaľ čo Hazard stále Galil, ktorý je dostatočne silný, takže... Bomba zatím leží před boostem. A tady když se... No a nakonec to bordel trefil, já jsem nedokázal přečíst, kdo to byl. Byl to oko, který tam pomalu, ale ještě šel navíc devil, tady má hodně zajímavou pozici, že dokonce vypuštěný na dveřích. Tohle nevím, jestli hráči Erines budou čekat, nakonec se devil to rozhodl to změnit. A to bylo zajímavé, to bylo hodně zajímavé, to jsem snad nikdy ani neviděl. A vypadá to, že Erines se rozhodli trošku změnit strategii v tomto kole. Sice je tam ten opening kill pro Erines, ale zatím žádný push. Pomalu, ale jistě. Přesně jak jsi říkal, pomalu, ale jistě. Žádný rašování, pomalu, ale jistě. Hazard je tady souboj s 20 životy, tohle by asi nejspíš neměl vyhrát, nebo tady rozlížel. No a v tomto momentě Pus přišel trošku na vnímoč, protože... Ale mezi tím, co důležité, tak je, že tady je náběh Erines na Bčkový site. Tam sice Tomsík dokázal získat kill, ale ještě je tady Frozen. Frozen získal dva fragy, nakonec Twist byl ten, kdo poslal Frozena k zemi. 2 versus 2, ale Blade získává ten důležitý kill a Devil zůstává v situaci 1 versus 2, která není opravdu moc jednoduchá. Ještě k tomu ho tohle je hodně nepříjemné. Polovice života je takto fuč, takto zmarená, takto zapálená. Pozrime se na to. Ale vypadá to, že Devil se stejně rozhodne do toho jít. Twist a Blade proti němu. To budeme ďalej veľmi ťažké název, takto do kríža, tomto je bomba položená a práve Blade si to vybehne. Erines. Pozrime sa, ešte sa budeme baviť o chvíľočku. Bylo by úžasné, kdyby hned proste první zápas takhle celého dne a celého ROG Finals, tak všichni, včetne nás a analyzátoru, sme odhadli špatne. Taká dobrá, fajnová, taktická facka. Přesně tak. Takže my tomu rozumíme, oh wait, vlastne ne. Exitus tady je opět s pistolkama. Jsou tam dokonce 4 Deagly, to je zajímavé, 4 Deagly proti nákupu. Tady Blade s 5 životy, ale nakonec přežil. Frozen už tady na highway, ale mezi tím hráči Exitus padají jako hrušky ze stromů a muselo by se stát něco zajímavého, aby tady ještě se dokázalo něco stát ve prospěch Exitusu. 4 proti 3, ale pozor, Zetko našel Hazarda. A je tam ještě jeden z hráčů, který je hodně nahitovaný na straně Erines a Zetko zabíjí Blade'a. A pořád je to ještě hratelné. Tomsík dokázal získat kill na Frozenovi a Zetko tady zůstal nakonec sám. A 5-0 pro tým Erines. To už naozaj má ten Deagle trošku rozrikojlovaný, aj keď prvé dvě strely byly fantastické, ale nestačilo to. No a pozráme sa, že jak EK, tak aj normálne zbranie sú úplne vyrovnané, ale napriek tomu Exitus stále nevedia nájsť na recept na ubranenie jedného splentov. No a Twist 9-2-2, 6-1-3 Blade, no. Vidíme, kto tahá tým proti, kto tahá tým Erines. No, zatiaľ je na to, pri 5-0 príliš skoro, ale je to jednoznačne... Dá sa povedať, že tie strany nie sú úplne vyrovnané. Exitus v tomto prípade vyhráva, možno párkrát tam bolo nejaké 1 versus 1, ale pomerne dosť jednoznačne Erines je schopná
Tento tým je schopný dobíjať plenty, vôbec nejaký odpor od statusu neprichádza až potom, keď dobývajú naspäť, ale Frozen teraz veľmi pekne boostnutý a potrestal Twista, ktorý si na toto nedával pozor a myslím, že toto by mali Erinés už veľmi dobre vedieť, že budú Extatus veľmi často na keši takto ofenzívne brať plenty. A vyslovene na tom míde, ten boost bol úplne, že predvídateľný, takže veľká škoda v ich prípade. Začiatok kola pomerne veľmi rýchlo, v nepriaznivom momente v stave 4 versus 5. A Webko už v rukách Devila, takže si myslím, že teraz by teoreticky mohlo začať to práve Rio Tocho, alebo uvidíme, či Devil je rozohraný natoľko, aby dokázal robiť problémy Erinés, pretože predsa len bordel už Webko má a videli sme tam nejaké veľmi pekné killy v jeho podaní, ktoré neviem, či Extatus úplne nepredpokladali, že bude mať Webko, ale rýchly útok smerom na Ačko, no a pozrieme sa na to. Oko, ktorý spolu aj so Zetkom a toto je to rýchle kolo, ktoré sme asi očakávali od začiatku a teraz prišlo. Extatus se tedy objevují v tabulce na skóre s číslem 1, první kolo na jejich stranu. Ale je to taková změna najednou, že vždycky tak to bylo takové souboje 1 versus 1 najednou. Pop, a hotovo. Toto je asi pravděpodobně to, čo většina lidí očekávala, že to bude vyzerať od začátku, ale Erinés sa ještě... A dokonce já využiju to, co říkáš hodně často ty, a to je podívejte se na tu krásu CSK, protože Erinés po 5 vyhraných kolech nemají na nákup. Devil otevřel kolo na tom Sikovi, ale Twist to dokázal vrátit a navíc nikdo z hráčů Extatus už tam není. Takže pokud si to Erinés pohlídají, tak by tady třeba mohl přijít i vyhraný Force Buy, když to budou mít hodně složité. Hráči Extatusu už jsou nachystaní na ten retake, bomba je již položená pro tým Erinés. Tak uvidíme, jestli se jim podaří to ubránit, Hazard na 24 životech a Extatus tam posílají bouřku ve formě granátu a až teď přichází ten náběh na sebe, Frozen získává kill, oko zabíjí ještě jedno, ale Bordel to vrací zpátky, ale tohle je čistka od týmu Extatus. Takže sice ve Force Buy bomba položená, ale teď vše. Ako si rozprával na začiatku, tá krása toho CSKA, okrem toho, že po 5 kolách teda museli ísť do Force Buyu tým Erinés, ešte druhá krása tohto CSKA, to je to, s obyčajnými pištolkami si takto krásne prešiel na to bečko ako nož cez maslo. To je naozaj v tomto prípade mali Extatus trošku problémy, ale evidentne vidieť, že majú predsa len tie granáty a všetko dobre natrenované, pretože takto náspäť retake plentu bol len o tom, aby ste dobre hodili hečka, fleše, smoky a vďaka tomu nemali Erinés s tými pištolkami absolútne žiadnu šancu na ubránenie tohto položeného plentoviska. Ale pistolky už na strane Erinés nejsou, teď už jsou tam AK-čka, dokonce přímo 5 AK-ček. Tak uvidíme, jestli se jim podaří dál pokračovat a zvýšit své vedení, anebo Extatus bude ukazovat, kdo tady bude chtít vyhrát tuhle hru, i když to je celkem jasné, že chtí vyhrát oba dva týmy, ale může vyhrát jenom jeden, tak jako tak. No za stavu 5-0 to vyzeralo už celku dosť nebezpečne, ale Extatus boli schopní sa trošku nejak spamätať, trošku zobudiť a pomalička listo začínajú zvracať tento zápas na ich prospech. Dva bodíky sú už v pohode a uvidíme, ako si poradia s týmto plným nákupom Erinés. Ten už trošku pravdepodobne z toho budeme vedieť vyčítať, či sú Extatus v comebacku, alebo či to ešte bude mať nejaké následky. No prozatím, tak Erinés opäť nikam nespichají, už asi poznávame jejich strategii, že opravdu hodně dlouho čekají na ten entry kill, na ten první opening frag pro jejich tým a mohl to být Twist, kdo by ho dal, ale byl to Frozen, kdo vyhrál ten souboj, takže minimálně početní výhoda je teď na straně Extatusu. Možná tady uvidíme dotáhnutí toho vedení pro tým Erinés. No... A myslím, že Hazard už je připravený. Čeká, kým čeká, jestli se to rozfouká nebo ne. Odkud bude vítr foukat? Či to pojde z nějakého severozápadu? Ale každopádně teď už musí být jasné, kam se tým Erinés chystá. Přichází Smoky na Ačkový site. Kde jsou ale hráči Extatus připravení, ale oko tady netrefil, co měl trefil. A navíc ani Devil nedokázal toho získat moc kvůli Molotovu, ale podívejte se na to, nakonec to vypadá, že to stejně půjde pro tým Extatus, protože Frozen double killem ukončuje tohle kolo. Podaril som mu zástinu jednom prechádzajúceho z mainu a následne ešte posledného hráča na tom plente bol tiež schopný zabiť a vďaka tomu toto kolo, ktoré vyzeralo na začiatku tak trošku napínavo, to Ačkový plent bol dobitý pomerne dosť efektívne a rýchlo, ale hráči Extatus sa veľmi dobre stiahli, evidentne Erinés nešli úplne nečakane na to Ačkov a bol práve Frozen na správnom mieste, správny čas, double kill ukončil toto kolo a Extatus sa naozaj blížia ku comebacku. Tretí bod je v ich podaní, Force Buy v podaní Erinés, alebo teda taký častočnejší nákup, Force Buy to asi nebude. Uvidíme, čo to bude schopný. To by Devil teraz urobil veľmi pekné vysúvanie, ale skoro ho to stálo život. A výmena killu za kill počas EK a ešte k tomu dať Abebko svojmu superovi, ktorý bude utekať na Ačkový plant možno, by teoreticky naozaj nemusel byť úplne ideálny.
Erines tady opět s pistolkami, ale tohle nebyl dobrý flash, to vůbec nevadí, protože náběh od týmu Erines začíná, ale podívejte se na to! Tak tu som naozaj, z pohľadu Erines by som povedal, že útok na AM bude teoreticky úspešný a vyzeralo to, že minimálne Devila, ktorý má tak maličko, za to trikovacie závepkom zabijú, zoberú závepku a ešte to bude sranda, ale nie, to bolo naozaj behom jednej sekundy vyčistený plant a Extatus, ktorý sa blížia naozaj do dorovnania tohto zápasu na 5-5, aktuálne 4-5. Ale uvidíme, jestli se to Erines podaří, Bordel tentokrát s VIPem. Právě si to Extatus podaří to vrátit, Bordel tentokrát s VIPem, proti němu Devil. 4-5, tedy skore. Ale vypadá to, že ne. Zetko a Frozen hned na začátek, 2 killy na stranu Extatus. Extatus opravdu rozjeli teď tu svoji show. Tom C, který může získat kill. Frozen se nakonec snažil knifenout. Kuna, Peťar, jeden, pozri. A Devil mezi tím tady ještě dokázal zabít jednoho hráče. Zetko k tomu přidává další kill a zůstává Tom C s 19 životy. A my už se můžeme podívat do chatu, že Erines zahlásili pauzu, protože je to 5 prohraných kol po sobě po tom, co vedli 5-0, což není úplně ideální. Myslím, že to bude taktická pauza, nemyslím si, že to bude technická, myslím si, že to bude trošku uklidnění. A uvidíme, Tom C, který poslední sám z 19 životy proti 4 hráčům. To byl pěkný pokus, ale bohužel to nevyšlo a oko zabíjí Tom C dozad. A my tady uvidíme taktickou pauzu ze strany Erines. Vůbec se jim nedivím, naozaj krásně rozohraný zápas, 5-0 poměrně velmi rýchlo. No a v tomto případě už asi Bordel, který teraz popri Bladeovi vysvětluje. Ne, nakonec je to Blade. Nakonec je to Blade, který pravděpodobně vysvětluje hráčům, co musí robiť, lebo obranný mechanizmus týmu Extatus sa v tomto prípade zlepšil naozaj 120% a môžeme vidieť, že nedávajú vôbec Erines dýchať. No a Blade je to opravdu Blade, je to ten človek uprostred s tou rukou, se kterou mává, který mluví a dává pokyny svým spoluhráčům. Těžko říct, o čem mluví, tak až tak daleko jsem nedošel. Chalani, naozaj, aha, večer, ten burger nechcem už so slaninou. Už ho nechcem so slaninou. Už by som si ho naozaj rád dal konečne normálne iba so sírom. Ale môžeme si dať aj Monster. A ty si klidne dej sa slaninou. Ty si ho dej. Ty si ho dej. To by to chutnalo, takže ty si ho dej. Ale ja si ho proste nedám. Jo, ja si to so slaninou nedám. A ty si ho dej taky. Jo, ty si klidne taky dej slaninu, ale ja ne. Ja nebudu. A ty si vegetarián, ty ostaneš na hoteli. Ty zostávaš doma. Dobre, uvidíme, či teda naozaj v tomto prípade Erines zvolili správne menu. Myslím, že bychom si vedeli založiť tým, kde naše taktické pauzy by boli opravdu legendárne. No to jednoznačne áno. A dáme sa domysli pro gamera. Pro gamera Blade'a. Uvidíme tedy, jestli ale to dôležité se stane díky tejto taktické pauze a to je, že Erines se vrátí zpátky do zápasu. Ježi povieš, že sa najedia. To tež, to až poté. Ale přece jenom... Když prohráváš takhle ty kola, když vyhraješ 5 kol a najednou se zastavíš a prohraješ jich tolik po sobě, tak to není moc dobré ani pro tvoji psychiku. V žádném případě určitě ne. Pokud teď třeba Erines prohrají ještě další 3 kola po sobě, tak už se jim hrozně těžko bude vracet zpátky do zápasu, ale podle jejich gest, tak to vypadá, že Blade už dořešil, kam se půjde na večeři a že budou připraveni jít hrát. Dokonce je tam smích, takže to vypadá, že vše je v pohodě. Vyzerá to tak, že mu chutilo. A přesně jak jsi řekl, uvidíme, co bude mít teď Erines v menu. To som naozaj zvedavý, pretože to menu bude musieť veľmi excelentné. Extatus sa zapli. Extatus naozaj v tomto momente nahodili úplne iné otáčky, ako sme to videli prvých 5 kôl. Normálne ako keby sme si dali nejakú taktickú pauzu na strane Extatusu a vymenili sme všetkých 5 hráčov, lebo to ide naozaj v tomto prípade fantasticky z ich podaní. Stav je vyrovnaný 5-5 a dá sa povedať, že Erines tu bude mať ešte veľmi ťažké napriek taktické pauze. Uvidíme, jestli Extatus bude pokračovať dál v tom, co sme od nich zatím videli, anebo nebo to bude Erines. Zatím opět porozbájí na straně Erines, jenom lepší pistolky, kevlary, někdo tam má i helmu, třeba Bordel má jenom 5250, a jinak nic, asi pravděpodobně kvůli tomu, že chce další kolo koupit Vipo. Ale Zetko a Devil pokračují dál pro svůj tým a teď přichází ten náběh. Byli tam dva hráči, kteří fakeli ten Bčkový site a vypadá to, že Erines si tady podaří položit bomba. Dobrá strategie, protože dva hráči sice umřeli, ale bomba jde na zem. Navíc ještě Hazard dokázal zabít robota. A 2 versus 3, tohle je ještě pořád hratelné, ale vidíme tam tie healthy, Hazard a Bordel naozaj to nemajú už úplne ideálne. M4-ka v tomto prípade bude mimo úspešnejšia teoreticky, pokiaľ by aj Devil dokázal robiť dieru. Hazard si ale poradil s Frozenom, takže situácia sa nám okamžite vyrovnáva, ale tie healthy padajú príliš nízko. Ale Bordel zústáva proti Devilovi sám, že by Bordel dokázal vyhratelné force buy, ale tohle nemusí čekať. Podívejte sa na to, nakonec Devil zabil Bordela a čas tam bude, ale...
Ale všichni víme, to magické ale, tohle bylo hodně blízké. To bylo velmi těsné, název v tomto případě tamto Avepko v rukách Devila už nebylo úplně ideálně, takže pro jeho nějakou taktickou hru svíčil na pištolku, která dokáže být slabší, ale tie helty tam byly příliš nízké a velmi krásná pozičná hra. Viděli jsme ho vyskočit na tu krabicu a vďaka tomu si neskutočnou výhodou dokázal dostat do takéhoto, až by som podal, taktického kúta svojho nepriateľa a dokázal ešte aj s defuskami sunúť bombu. To bolo práve defusky, pokiaľ by ich nemal, ešte by sa to celé úplne menilo, takže znova raz budem opakovať, tie defusky sú neskutočným spôsobom dôležité. Co je důležité pro tým Extatus je to, že se ujali vedení v tomto zápase poté, co prohrávali 5-0. Na straně Erine se tentokrát nákup opět 5 AKček, na straně Extatusu se toho moc nezměnilo. A vypadá to, že Erines zatím ani tu strategii moc nezměnili. Tohle je opět zase klidná, trpělivá hra. Hráči Extatusu jsou rozmístění naprosto po celé mapě. A teď uvidíme, jestli tohle bude opravdu náběh, nebo to bude nějaký fake, ale vypadá to, že Erines opravdu na ten náčkový site chtějí jít. A tady je Oko připraven se M4 v ruce. Otázka je, kolik toho udělá. Už spatřil jednoho z hráče, nedokázal ho zabít, ale Oko dokázal zabít Blade, ale potřebuje udělat ještě víc, protože všichni hráči Erines už tam jsou. Ale Robutex tady krásně dostal dozad. A podívejte se na to, dva hráči. A jak to vypadá? Absolutně, absolutně. Tragická chvíľa pre Erines. Pozri sa na tie útoky na A, to je úplne iný tým. Znova, jak sa Extatus dokázali schopiť, tak na opačnej strane vidíme Erines, ktorí si vôbec nepozerajú pozície, ktoré jednoznačne tam jeden z tých hráčov bude. Teraz sa dostal robot krásnym spôsobom práve za A4 a bolo to pre ňo veľmi, veľmi jednoduché. No a díky loser round bonusu, protože Erines už prohráli s rukou v řadě, tak jsme viděli předchozí kolo nákupa, teď to uvidíme zase a vypadá to, že Erines se rozhodli změnit strategii, protože podle jejich rychlosti útoku to musí být všem jasné, zůstává tam jenom jeden hráč a tým je Oko, Oko a dokázal získat double kill, přidává k tomu triple kill a 4 fragy na jeho kontě a Twist zůstává poslední proti třem hráčům, takže výborná práce od Oka, protože úplně sám dokázal zastavit ten push od týmu Erines. Nevím, co mám na to povedať, v tomto případě naozaj Erines tlačí na pílu. Tlačí na pilu, ale ta se seká, ta právě se trhá. Právě, že naopak, já bych vůbec neřekl, mně se líbí to, co zkusili, že to zkusili rychle. Tam byl jeden hráč na tom sajtu, kdyby ho zabili, mají plant a mají ještě spoustu času na to se rozmístit, ale, tam je to ale. Tam je to Oko, ale. 18-9. Evidentně, tam je to prostě ale a evidentně Erines v tomto případě naozaj by mali trošku ukludnit hru, trošku nějakým způsobem začat hledat chyby týmu Extatus, protože tě tam naozaj prvej 5 kůl boli nějaké. Nejaké momenty, ktoré nastali po tom 5. kole, teraz zapričinení, že Extatus si môžu pripísať 8. bod a čo chvíľka, ak sa nič nezmení a Extatus bude stále hrať túto svoju šialenú hru zatiaľ ako hrá, tak uvidíme možno aj 10. bodík, ktorý dokáže byť práve ten pomyselný psychický až nátlakový spôsob, ako svojho supera úplne rozdrviť. Erines zatím hodne dlouho stáli pred tým B-čkovým sajtem, dokonce tam rozházali niekoľk granátů. A mezi tím proběhla rotace týmu Extatus, takže jsem čekal, jestli tam nakonec přijdou nebo se rozhodnou zvolit jinou strategii. A jiná strategie pro tým Erines je, že Twist otevírá tohle kolo. Takže početní výhoda na straně Erines, to jsme teď chvíli neviděli. A uvidíme, jestli to bude tohle kolo, které půjde na stranu Erines po 8 prohraných, protože 8 prohraných kol po sobě, no, to není úplně ideální, těžko říct. Ale každopádně Extatus, pořád je tam Oko je naživu a Frozen tež, takže i Devil s VIPem připraven, takže. Ještě to budou mít tady nesněžky, ale jestli má být nějaké kolo, které vyhrají, tak je to podle mě tohle. To, kde získali ten první kill. A navíc druhý, protože Bordel zabil Wolfgangem Frozena. A uvidíme, jak tohle dopadne. A zase tady potká v šachtách a nakonec to byl Robutek, který vyhrál. Vy jste okamžitě připraven a zůstává Oko proti 4 hráčům, takže najednou úplná otočka v těchto týmech. Ale to jen vďaka tomu, co jsem ti přesně hovoril, že v tomto momentě Erines mali těch prvních 5 kol obrovskou výhodu v tom, že byli schopni rozkládat Extatus. A presne bordelová Avepko to bolo tiež schopné spraviť niekoľkokrát a robil to aj teraz. A ešte aj Twist dokončí začaté, Oko nemal sám šancu proti zbytku. A veľmi, veľmi príjemné a dôležité kolo pre Erines, ktorí boli schopní prelomiť ten status. Ale tak ako tak, i kdyby to bolo 9-6, to vôbec není špatné skóre na keši za teroristy. Nie je to špatné skóre, ale keď si začal celý ten priebeh 5-0, tak to mohlo byť o mnoho lepšie. Tak samozrejme. A vidíme dokonca teraz trošku agresívnejšiu hru Extatus, ktorí zvolili až takýmto double spôsobom čeliť proti Erines. Double up setup na strane Extatus, no tak proč ne, to poslední kolo, takže už není důvod ani myslet na nějaké finance. Frozen si tady lehce popálil. Ale toto by teoreticky mali čakať hráči. Ale nakonec bude vybustený a tam na něj jeden z hráčů Erines čeká, ale uvidíme, kdo tady bude trpělivější. Blade versus Frozen. My díky X-Ray můžeme vidět, jak moc blízko jsou tito dva hráči. Ale
Oh, krásný timing na straně Frozena, ale bordelu. Dead timing, ale našla si tam bordel. Bordel to hnedka tradenul zpět, ale Oko ještě dokázal zabít Hazarda. A evidentně podle jeho pozície můžeme vidět, že to bylo něco agresivnější znova, že se Oko pokusil a vyšlo mu to. Takže situace se nám znova trošku znepříjemnila na straně Rines. 4 versus 3, žijící právě. A 4 hráči Extatus, ktorí sa dobre rozmiestnení po mape. To budú mať teraz Rines veľmi ťažké. Uvidíme, či ale exekutnú svoj útok, ktorý vyzerá, že každú chvíľu prebehne. A či budú hráči na tom plete pripravení. Ale Devil jednoznačne. Vystřel z zemi a zostávají 2 hráči. Rines navíc ešte bordel myslnul tú strelu, ktorá mohla zabít Devila a to by dosť pomohlo. Ale Zetko, tady nečeká Tom Sika ve vode. Tak to je zvlášť. Třeba neslyšel a bomba to vypadá, že už je položena. Pokud tady Devil netrefí nějaký šílený wallbang a teď Oko, to zkusí šachtama. Molotov přímo pod šachtama, tam je bordel připravena. Tohle bordel jednoznačně trefí 2 versus 2. Bomba je položena. Hráči Extatus tady budou muset jít do retakeu, ale Robutek zabíjí Tom Sika wallbangem. Ale bordel moc dobře ví, kde je. A bordel tohle trefí a máme tady situaci bordel versus Devil. Bordel už 3 fragy na jeho kontě. A Devil moc dobře ví, kde bordel je a bordel tohle urve pro tým Rines. Tak nakonec bordelové AWP-ko bolo schopné dožičiť týmu ešte aj tento nesmierne dôležitý posledný bod. No a pozrieme sa na to. Radosť jednoznačne na ich strane obrovská a vidím aj priamo na hráčovi, že sa tak určite teší. Tak ono to vôbec nevypadalo dobře, to bolo v jednu chvíli 4 versus 2? To ja by som povedal naozaj, že toto by si Extatus mali postražiť a pozrieme sa na to. Urobili pár chyb, išli naozaj pomaličky a to dokázal práve bordel s jeho AWP-kom využiť. Pozeral sa na správne miesta, správny čas a vďaka tomu len tá presná muška bola to, čo potreboval. Když se podíváme na vedoucí týmu, tak je to pořád Oko na straně Extatus 19-11, hned po něm Frozen 12-10. To jsou nějaký... Čáry, Mari, nějaké haxy. To je pravděpodobně Mr. Observer 4G, předpokladám. Přemýšlím, co nám tím chtěl Mr. 4G říct. A na druhé straně Twist byl ten, kdo vedl tabulku a hned za ním byl bordel. No zatím to vypadá skvěle, zatím to vypadá, ta hra je perfektní. Zatím je to jednoznačně také napínavější, kdy jsme dostali takovou sprchu 5-0 od strany Rines, naozaj taktická sprcha. V tom momente už trošku se Extatus zobudili, takže jsme byli schopni začít mať pokoj na naše analytické a taktické duši, aby jsme neboli považovaní za Silvercasters a Analytics Desk. No, takže Extatus vyzerá, že se zobudili. No a teraz prvé pištolkové kolo, které Extatus bude teda začínat s velmi, velmi klasickým taktickým nákupom. Vidíme tam 3x200 nějaké ty granáty. Ale klasické je to, co vidíme na straně Rines, ale Extatus tuší. A Oko je hned zabíjí bordela a Hazard, tady sice trade, ale ještě mu pomohl Twist. Tak napriek tomu, jak to vyzeralo nebezpečně pro Rines, Extatus ještě dokázali takto pokazit toto kolo. Pozrieme se na to. No ale myslím, že bomba bude velmi rychle teraz utekat, protože vedia, že ten náčkový plán by teoreticky nemusel být úplně ideálně. Navíc Devil ještě tady dostává nahitováno přes smoke, ale myslím, že tady bomba určitě bude položená 4 versus 3. Vypadá to, že tady uvidíme retake hnedka v prvním kole, kde Rines to bude zkoušet. No, to byla trefa, to krádne do hlavy. Těsně. Vidíme tam pohytovaných hráčů týmu Extatus a v tomto případě teda už Rines, který se pomaličky ale jisto blíží na ten náčkový plant. Oni budou muset čekat, ale myslím, že je to jednoznačně kvůli granátům, které ještě hráči mají, takže je teraz povyhazují a budou urobiť útok. Uvidíme, či tento prechod náčkový plant, kde už je položená bomba, bude úspěšná, ale co se týká hráčů, nevyzerá to vůbec ideálně a vyzerá to tak, že Rines budou schopni takto krásně a jednoducho až s tromi žijúcimi hráčmi ukončí toto prvé kolo a připíšu si aj to a Extatus vidíme, že začíná mať trošku také nervózne pohľady. Ale tam byly úplně přesně, jak si říkal, nebezpečná situace, to byly naprosté kleště a stačilo jenom sevřít Rines. To ano, v tomto momente to vyzeralo velmi krásně a pozri se, jak to celé ještě vystrelilo. No, přesně tak. A Rines vyhrává pistolkové kole, skore 8-8. To byl len taký ten timing, kde se ty hráči vedeli schovat. Já spíš myslím, že Hazard tam zakoloval něco ve smyslu, že ví, že se něco děje, že tam asi bude víc hráčů. A proto mu přišel hned Twist pomoc a ten zachránil celou situaci. A ano, 4G Observer tak nám ukázal, podívejte se na tým Extatus a na jejich nákup, je tam 5 molotovů. A my víme, co to znamená. My víme, co to znamená, vy to víte také, ale teoreticky až tak hlasno to hovoriť nemôžeme, pretože to môže cez sluchátka počuť. Samozrejme aj Rines. Ale každopádne my tady uvidíme hořící koberec na ačkovém sajtu. Tak tomu to hovorí čistý Vietnam, priamo prenose. Rines se tomu dokáží zatím celkem vyhnout. Výhoda je už na jejich straně, ale i hned je vrácena, protože Oko zabíjí Hazarda, bordel to vrací, Frozen získává kill 2 versus 2. Ale vypadá to, že bomba bude položena pro tým Extatus. Uvidíme, jestli tady Zetko dokáže ještě víc, ten molotov ho vyhnal pryč. Ale pekne počas flashu dokázal 2v2
velmi, velmi, velmi efektivně prez nás do toho mainu. Tady teďka zkouší ze zad, zabíjí Twista, ještě Sotočky zkusil získat kill, ale máme tady situaci Tomsik versus Zetko. A teď jestli tohle vyjde, tak budu hodně překvapen, no tam nechybilo mnoho, ale... Tak teraz, naozaj s tými defuskami, čo sme videli, ale hráča hodí aj ten granát, tak obávam sa, že toto boli naozaj milisekundy. To veľmi, veľmi dlho sme videli defuzujúceho hráča zo strany Herines a napriek tomu Zetko v poslednej sekunde asi evidentne na MacGyvera bol schopný zabiť defuzera. A pozrite sa na to. Porozbaj úspešný, Extatus, ktorý si pripisujú 9. bod a uvidíme, čo to spraví s psychikou Herines, ktorý myslím, že podľa očakávania musia ísť do toho porozbaju tiež. A to Extatus veľmi dobre vedia. Takže taktické kolových podaní, default, ktorý bude čakať iba na vysúvanie, jak dačka, tak z Bčka. Bomba vyhodená ďaleko, ďaleko od plentov, niekde pri tej štarte. A teraz číhajúci Extatus, ktorý čaká na svoju korisť. No rozhodne je nutné říct, že ani jeden z týmu teď není momentálne v pohode. Že oba dva týmy sú nervózni, pretože tá hra je opravdu jak na houpačce ze strany na stranu. A teďka třeba hodne bude záležet na tom, kdo tyhle situácie zvládá. Rýb, tam to byla moc pekná situácia. Pozri sa na... Pop flash, ktorý prišiel od spoluhráče Blade a Blade dokázal získať jednoduchý kill a co víc ešte pro sebe získal AKáčko. To už je paráda. To sú presne tie force buye na týchto mapách v tejto hre. Niečo neskutočné, tak ako sme sa bavili, že dokážeš 5-krát vyhrať z kola a aj napriek tomu nemáš na nákup a v tomto prípade dokážeš mať razantne slabšiu zbraň a napriek tomu jedine, čo potrebuje, že dobrý spoluhráč, dobrý timing, dobre exekuovaná taktika a pozri sa na to, robot nemá absolútne žiadnu šancu a uvidíme, proti tomu to uvidíme hlavne, jak dobře exekuovaná taktika to bude z týmu Extatus, pretože tam prišiel jeden molotov a pak dlouho nic a to dalo šanci týmu Herines přirotovať, preto to je jeden hráč blízko, ale Zetko dokázal zabít Tomsíka, Twist to dokázal ešte jedným killem vrátiť, ale oko, zabili Twista. A situace 3 versus 3 s tím, že Blade má tu výhodu a AKčka od začátku kola. Ale hráči Extatus teď měli spoustu času položit bombu a co víc, měli spoustu času se na to se rozmístit do těch pozic, kde můžou překvapit. Například tady. To je jednoduché. Pokud teď Hazard udělá pár kročů, tak bude po něm, pokud teda Devil, no, Devil to udělal trošku dramatičtější. To zaváhalo. Ale byla to celkem jednoduchá situace. Blade zůstává poslední versus 3 hráči. Blade dokázal zabít oka, otázka ale je, jestli dokáže víc, protože přece jenom hráči jsou tady na chystaní a Zetko ukončuje tohle kolo pro tým Extatus. Takže i přesto, že na straně Herines byl ten opening kill a početní výhoda, tak opět tam zase to nevyšlo. Zase to nevyšlo, v tomto prípade to ukončovali trošku horšie, no ale poslední dva hráči mali maličko, helto, bolo to vyhrateľné, čo nepovažujem za úplne ideálne a v tom momente by som povedal, že vyhrateľné asi ani moc nie, kým by sa na ten plen dostal bez tých defuzok, by tú bombu už nedefuzol. Takže síce Blade to mal pekne našlepnuté kalách v ruke, dobre nahitovaný enemy, ale čas hral proti nemu. A pozrieme sa na tento rýchly útok s pečkami, čistým viac menej ekom, toto bude asi clean and easy. Pokiaľ tu ešte Blade niečo nevyčaruje, ale obávam sa, že s tými pištolkami to bolo také strašne nemastné, neslané. Žiadna spolupráca, takže clean and easy nakoniec nie je ešte takto na prekvapko. Devilovi posiela pozera z 50-ky a robot tu ale dokončil. No ale stále si budem hovoriť, toto, neviem, toto mám taký pocit, ako keby to bolo také darované kolo, absolútne. Ten hráč toho Bčka nemal hlavu ani petu, bolo to také divné, také okaté, by som povedal. To USPčko tam skákalo jak zajac a vôbec by som nepovedal, že tam bola nejaká spoluhra. Vôbec nič, čo by mi evokovalo, že to mohlo byť o niečo trošku lepšie. Tak hlavne RNS už niekoľkrát o tohle strategii pokusili a už jednou tam byl přece Hazard nachytaný, takže mohli čekať, že tam Extatus bude připravený, ale nakonec to asi nečekali a taky si myslím, že to bylo trošku zbytečné, že mohli zkusit třeba staknout nějaký site a tam prostě čekat, jestli nenaběhne Extatus do crossfireu, ale to už je teď jedno, to už je minulostí. Co je ale v přítomnosti je to, že Frozen dokázal získat první kill, Devil na 15 životech. Ale opět, početní výhoda na straně Extatus a Herines se krátí už ta doba, kde může začít vyhrávat ty kola, aby se ještě zabojovali o tu výhru. 11. bodík už je dosť nepríjemné skore, kto bôž, keď Devilo Frozen, pozrite sa na všetkých stranách, robia peklo zo života týmu Herines a vyzerá to tak, že aj 12. kolo a plný nákup, ktoré malo Herines, pôjde do hája a Frozen ukončuje na Hazardovi clean and easy kolo, ktoré si môžem v tomto prípade naozaj povedať počas plného nákupu obi dvoch týmov, to je nepríjemná známka pre tým Herines. Ale co je na tom nejhorší je, že to bolo clean and easy, když tým Herines měl full buy. A když měli force buy a podobné, tak dokázali to kolo skoro vyhrať. To je ten moment, ktorý nám teraz značí, že Extatus vyzerá, že sa rozohral. Vyzerá, že jednoznačne si ide za svojou prvou výhrou na tomto turnaji. Za svojou prvou výhrou v Best of 3 a my sa uvidíme na Cobblestone. Uvidíme, či to bude v nepriaznivom stave Herines. Alebo v priaznivom stave Extatus. Ešte určite nechceme predbiehať 12-8, ani zďaleka nie je koniec zápasu. Ešte Herines dokáže určite niečo vyčarovať. A pevne veríme, že aj urobí, aby nám to trošku ešte spríjemnili. Vidíme tam gulky, ktoré... Frozen sa to trošku lekl teďka. Vidíme tam... Co se deje?
náboje, ktoré naozaj svišťali okolo hlavy Frozena, tento ale celku rozchodil, dokonca až natoľko, že by si teoreticky mohol poradiť s hráčmi na bečkovom plente, ktorí z vode sa obstreľujú s ním, ale vyzerá to tak, že nebol schopný trafiť zatiaľ, čo Devil svoju úlohu zábebkom robí excelentne. Bordel je mŕtvy, situácia sa teda už razantne komplikuje pre Rinez, už batrá hráči žijúci, ktorí budú čeliť proti celej petici a čo viac oko si poradil aj s Twistom. Takže už len dvaja, už len jeden, kým to stíham dopovedať, Zetko taktiež pridal kill. A všetci piati žijúci, nakoniec teda uvidíme, či posledný hráč Rinez bude schopný zabraniť tomu ďalšiemu clean and easy. A pozrite sa ten skok Frozena. To bolo teraz trošku také lačné hantenie po fragu, ktoré Frozena stálo život. Kalašníkov do ruky svojho nepriateľa za takéhoto stavu. Každá chybička sa trestá. Detaily tvoria celok. A teraz ešte Extatus by nemali vymýšľať, pretože tento kalach môže ďalšie kolo urobiť problém. Uvidíme, či si tým ale Zetko poradí. Pozrite sa, ako pekne hádže ten molotov. To by teoreticky mohol prekvapiť. Minimálne teda vystrašilo v tomto momente posledného žijúceho hráča, pretože vie, že sa tam nachádza, ale vďaka tomu sa len prezradil. Takže ešte tu na, pozrite sa, jak seka jedného za druhým. A toto hečko a nábeh s granátom v ruke, to som nepochopil. A ešte Devil našťastie je na mape, takže závepkom si už urobí svoju úlohu. No ale musím povedať, že teraz pre zmenu zbytočne sa tu zdarovali tri fragy a ešte k tomu aj tri smrti, to znamená, že musia dokupovať. Neviem, takéto zbytočnosti podľa mňa ku koncu môžu ešte vystreliť, aby si nesypali popol na hlavu, no. Dôležité kolo teď pro tým Rinez, pretože pokud ho prohrají, tak příští kolo nebudou mít na nákup a hlavne Extatus bude mít už ten 14. bod, proto se možná Rinez rozhodli trošku zvolit jinou strategii. No, poď. Poď, a nakonec. Tam je šestý smysl, očividně. Ale otázka je, jestli Rinez má šestý smysl. Ej, Rinez smoke! Tohle není moc dobrý smoke, ale uvidíme, jestli se tady Twistovi podaří to napravit aspoň v killech. Dokázal jeden získat, ale hlavně Tomsik se celkem rozjel, protože už double kill v tomto kole. Hlavně zastavený ten push Extatusu. Extatus se musel zpomalit, ale bomba leží uprostřed Bčkového sajtu. To znamená, že ať chtějí nebo ne, musí tam jít, ale už tam jsou všichni čtyři hráči připravení. Devil to zkouší do smoku, kde ale nikdo není. Zetko tady teď může pomalu jít. No, podívejte se, jak jsou hráči jeden strpělivý. Oni ví, že tam ta bomba je, ale tam není důvod, proč něco spíchat navíc. Tohle héčko bylo spíš jak odpálené baseballovou raketou přímo do hlavy. Už jenom podle toho zvuku. Vidíme tam zabudnuté kresliece schopnosti. Ale co je zajímavé je, že Extatus s nějakým způsobem podařilo ukrást bombu. Ta bomba ležela úplně uprostřed a nějakým způsobem... Byl tam ten smoke, podařilo vzít. Ktorý im zapričnil, ale teraz veľká škoda, že nezobrali Extatus nohy na pleca. Ešte taktizujú. A už zase nohy na pleca. Dlouho nebylo. Už tady dlouho nebylo, no. Teraz taktizujú a to si teoreticky myslím, že práve bude hrať možnú úlohu proti ním, pretože tých 20 sekúnd je nesmierne málo. Nám je už úplne jasné, kam hráči Extatus pôjdu, ale 14-13 musia ísť, musia utekať, pretože jedna Hazard, jedno sebe menšie zaváhanie. Môže zastaviť. Hazard to môže zastaviť, aj to zastaví 6 sekúnd dokonca, to je presne to, o čom hovoríme. Aj teraz, keď umre, nebude čas. To je ten moment, kedy naozaj musíte trošku myslieť dopredu, musíte trošku taktizovať a uvedomiť si, že pravdepodobne niekde narazíte na odpor. A 10 sekúnd dokonca byť ešte na krátkej, keď je tam veľmi veľká pravdepodobnosť, že narazíte na odpor, to nie je dobrá voľba. To rozhodne nie je dobrá voľba. Teraz sme to videli a naozaj to zapričinilo, že Extatus napriek tomu, ako mali krásny moment, tak ho bohužiaľ nevyužili. No a Rinez díky tomu, že sa dlho nepodařilo vyhrať žiadne kolo, tak potom skúsili double-off strategii a vyhráli kolo, tak sa teď rozhodli ešte pro nieco väčšieho, co opravdu moc často nevidíme. Tady je ešte špatný run boost, ktorý dokonca Hazarda stál 13 životu. Ale Extatus mezi tím rozhazují jáčkový side robutek, který chce opravdu zabít tyhle dveře a rozstřílet je na cucky. Ale podívejte se, kde už je Zetko a podívejte se, jak Rinez na to reagují. Já nevím, jestli Rinez vůbec ví, že už tam hráči jsou. Bordel tam dokázal získat kill a Hazard. K tomu přidal ještě jeden na oko. Tam je, ale podívejte se, kde je Hazard. Hazard už si myslel, že hráče zabil a dokonce přidal ještě druhý kill a zůstává poslední Devil proti třem hráčům a dokázal zabít jednoho. Ale má webko. Bude to stačit? No, to uvidíme. Pekne, tekom si poradil za jaštierkou s jedným hráčom, ostávajú poslední dva žijúci, ale tam bude pripravený Twist závepkom, ktorý ešte, pozrieme sa na to, pravdepodobne trafil asi konštrukciu, ale bol schopný práve vďaka tomu, že mieril na hlavu zabiť posledného Devila, no a to nevyzerá vôbec zle. Rinez chtiel hrať. Toto nevyzerá vôbec zle a to je presne to, čo som hovoril, že dočali poriad celok. Slyšel som Rinez? Skandování Rinez? Počuli sme Rinez, fabrika? Asi áno. Asi spíš jo.
Tak uvidíme, jestli třeba energie předaná z davu pro tým Erinés, tak bude k něčemu. 13-10, pořád ještě je to hodně hratelné. Mně to stačí, ano, ani zdaleka se ještě nedá povedat, ktorý z týchto týmov si odnesie svoje prvé víťazstvo. Extatus je síce bližšie, ale Erinés jednoznačne v tomto momente ukazuje, že to tak ľahko nenechá, ale oko. Ale pozor, teraz pretože Eklo Van Dijk zabíjí Hazarda, teďka Blade, ktorý musí hodne pracovať. Dokázal získať skoro dva fragy, ale Twist granátem dokázal zabít Devila a Twist pokračuje dál. Takže bomba je položena, což je úspěch, ale problém bude tenhle retake ze strany Erinés, protože jsou tam tři hráči. Ale zase jsou tam dvě věci. Jsou tam dvě dlhé zelené věci. Jsou tam dvě dlouhé, většinou zelené. A hlavně Frozen, a ještě Zetko získat kill. A tohle je kolo pro Extatus. Tak toto je ten moment, kdy naozaj pravděpodobně si Erinés zabili poslední klinček do hrobu. Takéto forcebajové ekoidné kolo naozaj teraz nechajú prejsť. To je neuveriteľné. A ešte k tomu, keď sme videli všetci traja hráči, videl si to boli nomadzi, jak také splašené srnky, ktoré behajú po lese a nevedia vôbec, čo sa deje. Tam dlhú dobu sme počuli streľbu a nikto z hráčov sa ani len neotočil, takže neviem, čo sa teraz stalo, ale väčšinou v tých top zápasoch vidíme taký ten reflex shot, kedy dostaneš hit a okamžite sa kúkneš na to správne miesto a zabiješ enemy. Tu sa to vôbec nedialo a to stalo Erinés. Veľmi, veľmi dôležité kolo. Dôležité kolo z toho dôvodu, ktorý som říkal pred chvíľou, a to je 14-10 a navíc oko tady získává výhodu pro svůj tým a Frozen pokračuje dál a vypadá to, že tady uvidíme map point pro tým Extatus. My zablížíme k map pointu podle všetkého. Je tady ještě Twist a Blade, podle mě dva momentálně nejvyšší v tabulce. Budou asi, myslím, že Twist stále povede Erinés a za ním bude možná Blade, ale tohle je opravdu neskutečně těžká práce. 2 versus 4 navíc, Twist jenom s Deaglem. Ještě k tomu položena bomba, smoky padnuté. Toto je nevyhratelné kolo. Toto je nevyhratelné kolo. Tohle už je nevyhratelné, tohle už budou jenom exit fragy a snaha sejmnout zbraň do dalšího kola. A podívejte se, kde je Blade. Blade je na druhé straně mapy. Ani nechce jít do toho souboje, ten chce zůstat někde schovaný. Tak jednoznačně v jeho případě Kalašníkov bude velmi dobrým, velmi dobrou koristou do velmi, velmi důležitých dalších kol, ale tu přijde Devil, který takýmto krásným jumpom na krabičku pošle pozdrav Bladeovi. Zetko se nenechá zahambit těž, Twist umírá. Hráči Erinés zbraně neukempia a budu teraz muset nakupit, protože vidíme map point týmu Extatus, ktorý si jednoznačne ide za svojou prvou mapu na Rock Finals 10. I kdyby nechtěli nakoupit, tak teď už není moc důvod šetřit, protože jeden bod dělí Extatus od toho vyhrát první mapu v prvním semifinále. A uvidíme, jak se k tomu Erinés postaví. Ten nákup tam je. Je tam Bibi, jsou tam dvě MK a Famasy, takže to není zase tak špatné. Tohle Ečko letělo správně a vypadá to, že Erinés se pokusí o to, co jsme několikrát viděli u Extatusu. A uvidíme, jestli se tohle Extatus nějakým způsobem podráží a nakonec oko. A ještě pozit, jakým hnusným způsobem, nikde nikdo a oko si vyběhne a pomalý až před stranou zabije Blade'a. Tak já teraz si vím úplně živo představit Blade'ovou tvár, Blade'ovou ksicht, jakým kyslým způsobem musí mít na oka nervy. Protože toto bylo naozaj velmi nepříjemné. To si ani nemohl očekávat, odkud to přijde a oko teraz úplně jednoznačně ten boost zabil. Ale otázka je, jestli Erinés bude teď očekávat to, co se právě teď děje, protože Extatus volí opět to, co jim vyšlo už několikrát. Hazard a Bordel a Tomsik. Pozor, protože 3 versus 2, už 2 versus 2, Extatus a Erinés. Ale zase ta dvojica, Frozen Zetko. Zase ta dvojica a Frozen zase začal s tím hnusným tekom, takže toto je znova velmi nepříjemné. To naozaj nemyslí vážně. A tohle, tenhle kill možná rozhodl celé kolo. Twist zůstává v situaci 1 versus 2. A musí jít. A musí jít, protože jestli tohle kolo prohraje, tak Extatus vyhraje první mapu. A v tuhle chvíli Frozen to ukončí. Pre Frozena príliš jednoduché. 16-10. A naozaj krásne rozbehnutý Erinés, ktorý potom zaťahli ručnú brzdu. A vyzerá to tak, že Extatus sú rozohraní. A do druhej mapy pôjdu s obrovským hypom. 16-10 jednoznačne. Musím povedať, že som nečakal takýto priebeh zápasu. Buď som si myslel, že to bude jednoznačne pre Extatus, alebo to bude napínavé. Ale nakoniec to Erinés takto celé ešte skomplikoval. Tam byl ešte vyložený takový nádech, kdy sa Erinés nadechlo a chtelo sa ešte vrátiť do hry. Ale už bolo pozdie. Už bolo neskoro. Ale kdo ví, třeba sa to na druhé mape vráti a bude to vypadat přesně tak, akorát naopak. Těžko říct. Uvidíme sa na Cobblestone. Vidíme sa na Cobblestone, no a v tomto prípade teda pravdepodobne sme si zachránili analytickú a taktickú kožu. Protejterov. Jenom proteč, takže už je tu 1-0 pre Extatus a my sa asi uvidíme na Cobblestone, ktorý v tomto momente už by som radšej ani netipoval, čo ako to celé bude vyzerať. Takže necháme sa prekvapiť.
A uvidíme. A ja by som osobne sa pýtal, tá dvojka bol ten Dissender, kde sa rozhodne, či to bude Extatus alebo Erines. Ale každopádne tak ako tak, my doufáme, že budete s námi, ať už doma, nebo tady ve fabrice, ve Svitavách. Když na druhou stranu, kam by tady ty lidi šli, že? Tak to naozaj neviem, ty to naozaj neviem. Každopádne zbývá jenom předat slovo analýz desku, ale to až po krátké chvíli. Takže nikam nechoďte, maximálne pro nejaké dobré občerstvení a po krátké pauze analýz desk a pak se uvidíme na další mapě. Tak už jsme tady zase, dámy a pánové, Svitavská fabrika se mnou je tady teďka Forgel, ale my se vám pokusíme rozkrýt trochu, co se stalo v předcházející hře, protože RNS z nějakého důvodu dali víc bodů, než jsme očekávali, než bychom jim chtěli jako úplně ubírat, ale určitě s tím měli společného i dvě pistolkový kola, který vyhráli. Určitě, jakoby RNS předváděli, myslím si, že celkem pěkný výkon, já osobně jsem jim tam i tak trošičku fandil, protože přece jenom všichni tady favorizovali právě jejich oponenta, tím pádem jakoby outsider, že jo. Něco málo ukázal, ale nakonec tedy samozřejmě jejich oponent ukázal trošičku větší sílu a nakonec ten zápas, řekl bych, docela jednoduše pohlídal a výsledek je takový, jak je. No? Souhlasím, souhlasím. Jsme rádi, že jsme na stejné vlně úplně všichni tady u nás na našem analýz desku. V druhé půlce se nakonec ukázalo za tu teroristickou stranu, tedy za tu, co by na keši měla být ta těžší, že Extatus nakonec vzal zápas do svých rukou, tak co si myslíš, jestli to bylo na začátku, jestli ta lanka jim úplně necedla, jestli si třeba špatně nastavili počítače, nebo jestli prostě to se sedí vedle sebe a to jiný prostředí dělá hrozně moc? Jo, by to víc, jakže právě čo mnoho lidí neví, alebo keď se pozrieme nějak na zápasy, na statistiky zápasů, tak tě
priemerné zápasy, dajme tomu nejaké Číňania a tak, akože šikmočko, nejaký proste majú 50 na 50 cash, ale keď sa pozrieme na top zápasy, keď si proste vyberieme filter, že naozaj za turnaje, kde sú 2500 plus dolarov, tisíc samozrejme, tak tam už naozaj to ide tak, že jednoducho cash je T-mapa, je to fakt T-mapa, kde je rozdiel nejakých skoro až 20%. Dobře? Čiže jednoducho je to tam fakt nějakých 57 na 43. Máme to je 100 spolu. dobře. Díky. Máme před sebou teď Cobblestone, takže se vnoříme do asi úplně něčeho jiného. Podle všeho, podle toho, jak se nám cash teďka vyvíjel, že jsme očekávali Stomp ve prospěch Exatusu, tak na Cobblestonu, který si vybrali RNS, kde si říkali, že mají nějaký natrénované taktiky. Když i byť by to mělo být z dob dávno minulých, mohli by nám teda ukázat nějaký jako větší dominanci snad, že by? Já právě to zvedali rušky. U Erinie jsem si teda vůbec nešiml nějaké, v kuse dá se povedat, že išli to jisté, nebyli připraveni, probují to jisté, naozaj čakali minutu 20, čakali na to, co se stane, či to někdo vytiahne, keď to aj náhodou vytiahol někdo, tak aj tak zomreli, čiže jednoducho čakali na nič v podstatě, aj keď čakali zomírali. A verím, že Cobblestone majú lepšie natrénovať. Predsa možno cash nebola ich mapa, možno si povedal, že dobre, tak prehráme na cashi, vyhráme na Cobblestone. Ja naozaj viem, ale jednoducho myslím si, že bez smogované budú mať tak správnu stenu, že budú to mať veľmi dobré, to dobíjanie na B. Otázka je, aké to budú mať za CT. Jasne, a dá sa jenom na tomhle stavieť? Jenom na třeba jedné smokovačce, nebo na dvoce, tak samozrejme nie, ale Cobblestone presne má ten štýl mapy, že jednoducho dajú sa hádzať smogy z jednej pozície cez celú mapu v podstate. Že z T-spawnu sa dajú hádzať smogy na B, až niekde pri fontáne na mide sa dajú hádzať smogy na Ačko. To je jednoducho naozaj mapa, kde sa dá všetko smogovať, dá sa povedať, že fejkovať. A v poslednej dobe týmy naozaj prichádzajú na to, že prechod cez okno v drope smerom na Ačko je tiež veľmi praktický a dá sa to dobre užívať. Dokonca som videl taktiku napríklad u NVAS, že na drzovku prešli z Ačka cez dvere na B, čo jednoducho málo kto si dovolí a oni si to vlastne boli prvý tým, ktorý si to dovolil, ale vyšlo im to perfektne. Takže naozaj Cobblestone dá sa pracovať super. Super, tak sa presvedčím o tom na vlastní oči, za malú chvíľku už nám začne druhá mapa Cobblestone, jak sa to sproti RNS.
Takže Fabriko, my vás tady vítáme z Gauče, z Janče. Čau Jani, co říkáš na tu první mapu? Tak ahoj, ahoj. První mapa, určitě Ernest teda mě překvapili celkem, ale chybělo mi tam větší spolupráce v tom týmu. Třeba například byly tam určitý situace, kdy pár z hráčů z Ernest právě vytahovali příliš až samo, bez nějakého fleše od spoluhráče, nebo prostě bez možnosti defragu a tak dále. Ale jinak to byla docela zajímavá podívaná, teda musím říct. Super, super. Já jsem hlavně rád, že i divácky podporujete právě Erines, který je takový černý kuň. Tady toho Counter-Strike turnaje samozřejmě Extatus. Má tam 4 hráče, kteří v zimě dominovali, jsou určitě favoritem, ale líbí se mi, že se právě Blade a jeho parta hecli. A bylo to i tam několikrát slyšet, jak si zařvali, diváci je podporovali. Co říkáš tady na atmosféru? Ty jsi poprvé tady u nás v městě gamingu, takže jak se ti líbí prostředí, co říkáš na stage a tak dále? Atmosféra je fakt úplně úžasná. Já třeba když to porovnám, dejme tomu, byla jsem na Dreamhacku, SVC a tak dále, tak samozřejmě není to tak velký, ale atmosféra by se dala teoreticky porovnat, protože fakt jako výborný. Publikum tady výborný, hráči taky se dokážou hecnout, všechno super. Paráda, přesně proto to děláme, takže díky vám, samozřejmě divákům i na streamu, ale hlavně tady ve fabrice, doufám, že jste tady s námi, co? No, teď vás neslyšíme. Každopádně, proberme si, ty máš za sebou dlouhou kariéru v Counter-Strikeu, od 1.6, jsi vlastně nejznámější, jdeme tomu, hráčka. Co považuješ za svůj největší jakoby, kariérní výkon a vítězství? Tak vlastně to by bylo asi, když končila 1.6, to byl takový ten přelom, kdy končila 1.6 a začalo se hrát Goučko, tak to byl takový poslední, dalo by se říct, turnaj, to bylo ve Stockholmu, v Infernu online herně. A tam jsme zahráli vlastně, tam jsme remizovali s tehdejším nejlepším týmem, což byly Moscow 5 holky. A to bylo pro mě absolutně fantastický. Akorát byli jsme trošku zklamaný teda, protože my jsme vlastně vyhrávali 15-10 a nakonec to teda skončilo remízou, ale i za to jsme byli rádi, protože v té době to bylo absolutně něco nečekaného od nás a myslím, že jsme tam překvapili, no. Takže to je takový, co mi nejvíc uvízlo v paměti. No, je to vtipný, protože já jsem byl u toho a možná si pamatuješ i tu promrzlou cestu, než jsme Inferno online našli, protože vážení diváci a účastníci Asus Finals nebo ROG Finals teď, já bohužel nemám orientační smysl a trošku jsme se po Stockholmu prošli, takže určitě skvělý zážitek. Teď ale v rychlosti jenom, co myslíš, druhá mapa Cobblestone, Extatus vedou 1-0, takže asi trošku úleva i psychická, protože Erines se snažili, ale je tam ta jedna výhra, budou chtít to určitě dokončit. Co Erines třeba by mohli udělat na Koblu? Znáš tam nějaký fintičky, co bys jim doporučila třeba? Tak určitě Cobblestone je hodně v osmousích, takže pokud mají Erines natrénovaní nějaký taktiky se smoukama, flashima a tak dále, tak si myslím, že by to mohlo být hodně zajímavý, protože třeba znám, když jsme hráli s holkama, jakmile jsme se naučili smouky prostě na Bčko, tak CTčka prakticky tam neudělají nic, no. Takže... Super, takže jestli chcete hrát dobře Cobblestone, tak byste měli hrát dobře se smoukama, rozumíte tomu, jo? Takže já si skočím za Erines trošku pokecat, my si dáme krátkou pauzu a potom už se přihlásíme přímo ze hry. Díky, že jste s námi a těšíme se na druhou mapu Cobblestone, Extatus versus Erines live na ROG Finals 10. Díky, že jste s námi.